Ahoj děti, podíváme se na kapitolu sčítání 7+, plus, odčítání 13-, minus, strana 9, cvičení 1, přečteme si zadání. Vybarvěte na hodinách části hodin. Velice zajímavé zadání, které je potřeba vysvětlit. Matýsku. Vidím hodiny, vid, vidím ciferník. Čtvrt je dole napsáno a ty čtvrt ciferníku vybarvil. Aha, Půl. Přidal si ještě jednu čtvrtku a vybarvil si půl polovinu ciferníku. Tři čtvrtě. Jedna čtvrtina, druhá čtvrtina, třetí čtvrtina. Vybarvil si tři čtvrtě ciferníku. A celá, no to je jasné, všechno. Všechny čtyři části. Všechny čtyři čtvrtiny. A je vybarvený celý ciferník. Tak, teď jsem to pochopil. Tak to teďka zkusím sám. Čtvrt. Jedna čtvrtina. Čtvrt. Půl. Jedna čtvrtka. Druhá čtvrtka. To je jasné. Půl. Tři čtvrtě. Jeden, dva, tři čtvrtiny. Tři čtvrtě. Celá. Tak to vybarvím takhle. Celé. Celý ciferník. Čtvrt. Půl, tři čtvrtě celá, povězte hodinky, kolik to dělá.